Ahoj, takže se zrovna vstávám na konkurs do divadla Tramtárie. A nevím, no, nějak trošku nervéz, nevím proč. Tam je to jednoduchý, ten monolog, co mám, ne? Bytost statickou, degenerující. Kurde. Takže z castingu. Dobrá, pan Dene. Takže já si tady lehnu. A řeknu vám, jak to probíhalo teda. Jo, to asi nevšimejte, nespím s plišákem, fakt ne. Tak jsem teda přišel z toho divadla. Můj první konkurs. Byl to jako docela drsný. Trošku jako v tom, že jsem byl z začátku docela nervózní. Ale mám jako docela dobrý pocit. Uvidíme ještě. Ještě to nevím, že jo, oni to vám až napíšou e-mail, to se většinou neříká. Myslím, jak to můžu teda vlastně vědět, když jsem byl poprvý. No, prostě nám to neřekli hned. A teda, jak to probíhalo, já jsem tam, měli jsme mít připravený monology, dva, ale nakonec to vypadalo, že každý měl jeden. Plus tam měla být nějaká pohybová zkouška, z té taky nakonec sešlo, ale hodně improvizací tam bylo. Tak já jsem měl připravený monolog, psal jsem to i na Facebooku, teda spíš jsem hledal na Facebooku od vás, abyste mi pomohli, protože jsem vůbec nevěděl co. Den předtím jsem to jako kvasil. A nakonec jsem si vybral docela těžký kalibr. Nechtěl jsem být nějaký fádný a nudnej. Ale byl to těžký, fakt že jo. Ivan Trojan, jak měl v scénku v Jedna ruka netleská, tu diktátorskou takovou toč, takovou to strašně našlapanou, co se aj sama ostřenutá na YouTube ze 100 tisíce, prostě fakt dobrá. A pokusil jsem se ho takhle interpretovat, no. Tady to mám napsaný. Takhle jsem si to vypsal, není to moc dlouhý, no. Docela je, ale horší bylo teda dohromady s tím projevem a ze vším. A především člověk, který odmítá věci paradoxní, se stává bytostí stagnující, bránící se přirozenému vývoji. Bytostí statickou, degenerující, která se krčí někde v koutě tvavé místnosti, místo toho, aby se rozeběhla. Ale co rozeběhla? Rozlétla se po obloze a hltá plný vidoušky tíše nepoznaného. Abychom se společně odlepili od země, vzhůru k obloze, nesmíme se bát. Je třeba obětí a my musíme být připraveni je podstoupit. Sich in seinem Gegenfeld weisen und sich nicht mehr am Überhofe losweisen! Jeden z nás musí povstat a vzít na sebe plnou odpovědnost. Rozhodnout, co je správné a co správné není. Kladu si otázku. Jsem hoden takového úkolu, pak si na ní zároveň musím odpovědět. Já! Ich bin wirklich so verausstrahlt! Ich verliere! Nicht helfen! Mein Wille ist unverschütterlich und mein Atem ist länger als der Atem meiner Gänge. No, tak to je, tohle bylo. Co tam měli dál? Já si tady lehnu, jo, protože fakt jsem zase unavený. A potom jsme měli hrát pecivální, už jste ve skupině pecivální na Facebooku. Honem šup, klikal a ležíme. A učení v posteli taky, a ležíme. A jak tam byly ty improvizace, nejdřív po nás chtěli, abychom předvedli část jejich nějakého představení, takže nám dali kus papíru, z nějaké hry, s nějakou postavou, prostě s textem, takhle, a odříkejte nám to tak, jak byste to zahrál. No, to bylo docela zajímavé, já jsem tam měl jepici hrát, jepici, která se dostala na Noémovu archu, jo, sdělili, že se dostala na Noémovu archu, ale jelikož měla vyjet až zítra,
Takže v podstatě tady pizza byla nasraná, protože pizza má život dlouhý jeden den, jo, takže tam řešila, že prostě chcípne do večera, že místo toho, aby tam jela ona, tak pojede její syn, jo, druhý den, prostě taková sranda. Nevím, teď to nezní tak moc chcípne, ale bylo to dobrý. Takže to bylo docela v pohodě. Nestáří večírky! Nemáš ho vypnout. A tak aspoň tě vybrali na loď, ne? Prosím? Aspoň tě vybrali na loď, ne? Neprovokuj mě! No pojď, jenom říkaj mě. Neprovokuj mě! Mýho tátu vybrali! Včera vybrali mýho tátu! A zítra vypluje můj syn! Vrátek sobecký! A můj brok si bude po pozici křičet z rodinoven. A právě po pozici vyhodí si spalbu s večinou, a? Kterou jsem mu tak pečlivě, jako že já jsem měl prdělíček, takže já jsem mu zabalil. Já mu balím si večinu na loď. Nesáhej na mě, holuby jsou plný rozsučů. Navíc mám něco migrénu, špatně jsem si zavedl čípek. Měl bych si nechat na mě dělat, ty. Cuká mě se zráku. Znáš nějakého kvalitního psychoterapeuta? Ne. A potom jsme dostali improvizace prostě. Ty seš tohle, jste na tomhle místě a konverzujte. Takže to myslím dopadlo taky docela dobře, protože vždycky jsme z toho vyčlenili, vždycky jsme došli do nějaký pointy. V prvním případě, to byla klasika, v prvním případě jsme byli jakože holka, kluk ve vlaku a komunikujte s tím, že ono se mi jakože líbí. Tomu ještě oni tam pak poslali druhou holku s tím, že je průvodčí, je kontrolní jízdenky, já jsem teda zahrál, že nemám místy. Bylo to super, skvělá zkušenost úplně, fakt skvělý den. A ty lidi tam z toho vedení tak byli taky úplně skvělý, jo. Takže fakt úplně skvělý. Jo a ještě se omlouvám, že to vidíte až teď, ale fakt teď. Teď a teď. Teď vaše a teď moje. Takže teď moje, nemůžu to teď stříhat, protože to by byla hrozná práce, mám úplně starý notebook, tam to trvá 10 let a já teďka fakt se musím učit na ty státnice, to je teďka docela priorita. Furt někam lítám. A takže po 19. to tady je, to je to vaše teď. Takže snad to nebude nějak vadit. Že nebudu tak extra aktuální. Tak, čau.